On si tam sedne, ty vole. Zima je pryč. Já budu říkat jenom špatný věci, budu říkat. Tyjo, ten kadles, ty. Točíš to? Doufám, že jo, aby to jsem si dělil. V 15. kole OHBL jsme zavítali na hřiště pedagogů a bylo se opravdu na co dívat. Tady si díváme na obrázky z první třetiny, kterou jsme vyhráli 1-0. Borný, a jíždí tam Hlaváč, dostává se do šance Hlaváč a první zákrok Maxima Sokolova. Tak to je dobré první střídání, po 21 sekundách musel zasávat ruský golman. Třetina nám pokračuje. Míšek bojuje náš hráč, hráči pro Google zabrukovali a ten se stále vrhá dopředu. A je to Sedláček s 99. Vrhá se dopředu, nahazuje míček. Mezi tím došlo ke střídání, viděli jsme v záběru Šebestu. No, co se děje, míček, Bufěk nahazuje na branku, ale nic z toho. Pozor, velká šance, ale mimo. A golman Švec přikryl. To byla velká šance, nevadí. Zavážíme znovu. Pozor, Markitán, sám před brankou, jej. Vyškrábli mu míči, pořádějte, krásná hráka od Turka. Markitán sám, ale podívejte se, ano, golman ve spolupráci s obráncem míček vypíchli, škoda, nevadí. Sedláček dále bojuje. Hráč Pirogu, ale vydá míček, bere ho. Šebesta Peláší, co musí, stačí, pozor, 2-1. Jej, Bušek obětavým pádem zablokoval míček, ale pozor, aby to nebylo vyučení, dobrý, nic se neděje. Bušek včas vstal. Další závar a Bušek znovu blokuje, neuvěřitelný, ten obětový brance a budeme vyloučeni, bohužel, Kadlec půjde. Nevadí, přesilovka hostů, přesilovka domácích. Pozor, nahazovaný míček, ještě ne, až teď. Jej, málem se odrazil, vidíte náš golman, že byl opakovaný záběr. Ano, tak se odrazil od betonu našeho golmana, ten byl chvíli dezorientován, ale Švácha mu pomohl a míček vyhodil. Děkuji, Honzo. Tak, Sedláček znovu, Květoň nahazuje, Sedláček, Květoň, jej, a je to tam, vidíte, zpomalný záběr, že Sedláček jen tak přičukl Květoňovi a byl z toho první gól, byla opravdu veliká, jako celá Afrika, vidíte, se raduje opravdu moc. Tak, odchází na střídačku a hra nám pokračuje, Květoň se znovu vrhá do útoku. Ale golman včasným vystřičením holému Chanci překazil, ale nevadí, pokračujeme v útoku. Pedagogala vyhazuje. A teď pozor, hra se přispá na drusa a vypadá to na offside, ano, ano. Tak, Kadlec bojuje míček, to je neuvěřitelný dříč. Ano, nahrává, ne, bude nahrávat, ano, zkusil to, ale nepodařilo se mu to, Markitán přihrávku nedostal. A hra se znovu přilevá na druhou stranu, a pozor, pořád jsme udrželi pásmo. Teď opravdu jsme, a pozor, nejistý golman krpet, ale dobrý. Markitán s novou míčku, střela, ještě střela nevyšla a Markitán se znovu zmocnil. Střela, ještě ne, tak teď, ne, stále nic, dorážka, Turek, Švec chytá, pozor, míček je mimo. Nevadí a tvrdý náraz u mantinelu, pes Kadlec se toho opravdu nebojí. Tak, znovu nahazovaný míček, který ale nedošel až golmanovi. A znovu, Švácha, opravdu ten jsme zamkli domácí a ty nevidí, kam dřív skočit. Dojčar, neboli Douch, udržel pásmo. A Markitán znovu bojuje míček. Co se děje teď, kamera nám trošku pokulhává. Švácha, ten opravdu sprintuje sem tam, jako kdyby ho měli všichni čerti. Záber před bankou, ale nic z toho, nic. A zdá se, že domácí už konečně vyhodí, ale pozor. Co se děje teď? A náš golman vyrazil. Pozor, další střela, mimo, ale náš golman se pomaličku vrací branky a teď měl velikánské štěstí, protože nebýt toho, že hráč Pergu střelil mimo, tak asi míček skončil brance. Vracel se do té branky, krapet laxně. Laxní ten přístup. Kadlec, pes. Znovu bojuje. Pozor, šance velká, ajaj. Jak se tento míček dostal mimo branku, to už tak nechápu, a co teď si můžeme na to podívat. Dorostenec Turek, který hraje svůj první zápas za seniorskou reprezentaci a mezi betony golmana Švece sice prošel, ale jenom přes brankoviště a mimo, to byla opravdu smůla, nedá se nic dělat. Tak to už jsme ve druhé třetině.
Tak pozor, šance a golman vyráží neuvěřitelně. Znovu si můžete podívat, perfektní rozklek mezi betony, mezi rukou pokryl a dorážka nějakým záhadným způsobem srazil za branku. Opravdu teď nás podržel. Ale hra nám pokračuje. Bušek zaváží, ale nepodařilo se mu to. Tak Turek, znovu jsme drželi pásmo. Opravdu, i když hraje svůj první zápas dorostenec, tak s velkým přehledem. Možná se jednou stane naším kapitánem, ale všechno má ještě před sebou. Co se děje teď? Kamera znovu trošku... A Kadlec pálí, ale pouze do připraveného golmana. Vidíte, že Kadlec vystřelil, hra se ještě, Kmíček se otřel o koleno domácího borce, ale i tak skončil ve Švecově pokleku. No, ty vole, kurva! Co se děje teď? Markitán Bojomíček, Švácha. A pozor, Turek střílí a je to druhá branka. Tady už třetí v pořadí. Ne, druhá, ano, spletl jsem se. Turek vypálil a golman Švec měl zakrytý výhled a míček zapul přesně do vyrážečku pod horní tyčku a vidíte, že má opravdu velikánskou radost, samozřejmě myslím Turka. Tak, Kadlec bojuje míček. Hráči pro gólu získali, mají totiž přesilovku. Nastřelí míček, až byl má vyrážka, se dorážka, výborný zákrok betonem, opravdu. Teď se nás brankář vyzná vodě, ten nahazovaný míček, asi nic neviděl, vyrazil jenom před sebe a dorážku si výborně pokryl. Opravdu jenom reflexivní výkop svého betonu. Vidíte to teď, ano, jenom reflexivně natáhl svou nohu a i když ji nenatáhneš kolikrát, ale tentokrát ji natáhnul a zachránil nás. Opravdu teď se mu to povedlo. Výborně. Tak znovu hráči pro Google v našem pásmu. Pozor, Šebesta bojuje o míček, byl tvořený ražen, ale bojuje dále. Markitán se také připletl do souboje. Další střela nepovedená. Co teď? Pozor. Nahrávka na kruhy, střela. A náš golman opět vyráží. Podívejte se, hráč pedagogu dostal přesně na kruh. Z první vypálil a náš brankář tam byl se svou holí včas. Opravdu dnes prožívá svůj velký den, zatím tedy ještě není konec. Turek naražen, Markitán získal míček, ale nic z toho. A znovu bojuje, ale pozor, Turek míčku vybojoval před branku. Markitán, ajaj, jeho backendový pokus Švec kryje, podívejte se ještě jednou zpomaleně. Ano, velká šance, ale golman ji pokryl. Teď se vyznamenal domácí borec v brance. Ale hra nám pokračuje. Dorostenec Turek se opět vrací, vrhá do útoku. Zaváží míček, ale ztrácí ho za brankou, ale předává ho Markitánovi. Ten se asi bude snažit kličkovat. Ano, dva si tam vymotal jak ješáky. Teď Švácha pozoru míčku, nahazuje. Aj, je to třetí branka, neuvěřitelně. Podívejte se spolu záběru. Zapadla přesně do pravého horního rušku. S tímhle asi nemohl brankář nic dělat. Mama.
Třetí třetina. Hráči Pragouk zaváží střela, pozor, zblokovaná dorážka. Opět výborný golman. Hoďte se střela, která byla zablokovaná Buškem. Dostala se k úplně volnému hráči domácích, ten měl sice na dlouhou hůl, ale náš golman blesku rychlým padnutím na zem zabránil vyrovnání, teda